literární kavárně Hrkezové. Já jsem Miloš Dříha Šípek, jsem člen tomu projektu Skautské století, na kterého se koná tenhle ten cyklus povídání s názvem Skautská vize. A my jsme moc rádi, že naše pozvání dnes přijal, že naše pozvání přijal režisér, scénarista, producent, zkrátka filmař všech profesí Václav Marhoun. A když jsem se připravoval na ten dnešní rozhovor, tak jsem tak nějak pátral po tom tým skautském životě a doufal jsem, že někdy vypátrám třeba to, jakou jsem měl přezdívku, abych tě tady prostě mohl ještě něco o tom přezdívku, že jako jsi skautský, ale vlastně jsem to nevypátral. Tak než odpovím, tak jenom dvě věci. Chci poděkovat vám, tobě, za pozvání. Cením si tu důvěru. A děkuju za ten šátek. Byť není slibovej, tak ten svůj slibovej mám dodnes schovaný a mám schovanou i svůj stejnokroj, do kterého bych se vešel dneska asi tak jednou rukou. Každopádně přezdívku jsem neměl nikdy. Protože se nikdy žádná neudělala. Já jsem toužil potom, aby se mi říkalo pirát. Ale jako nikdo na to nepřistoupil. A oni taky s ničem jiným přišli, takže vždycky mi prostě říkali Véno, nebo Vašku, nebo Václave a tak dále. Tak jsi skautoval v tom krátkém období, pokud se nepletu 68 až 70, že s tím bylo nějakých 8 až 10 let. Jak jsem skautoval u vodní osmnáctky, která měla klubovnu na Vinohrade. A shodou okolností to byla taková klubovna, která mě úplně nevyhovovala, protože já, jak jsem dlouhou dobu už odkojený těmi seriálovými příběhy Jaroslava Foglara. A vždycky na těch obrázcích, že ta klubovna byla úplně fantastická, totém, jo, a vývěsky, a já nevím, co všechno, a kůže, grizzlyho, tak jsem po té klubovně strašně toužil, aby takhle vypadala, ale my jsme měli naši klubovnu v místnosti bývalý Národní fronty, jo, což pro ten mladší, jenom říkám, volit takhle agitační středisko Národní fronty. A jenom pro ty mladší dodávám, že Národní fronta byla takový výmysl komunistů, že sice za komunistů existovaly tzv. Politické strany, ale to byla jenom taková nápast, jenom taková jakoby rouška, která halila tu skutečnou podstatu věci, protože i když někdo kandidoval z Lidovce, který tenkrát už byli, tak stejně museli být schváleni komunistama. A ta Národní fronta měla agitační střediska, takže my jsme vždycky se scházeli v té naší klubovně, kde visely místo těch kůží a místo těch totemů, tam stála bysta Lenina. Jako a taky rudý vývěsky a bylo to něco naprosto strašlivého. Ale já jsem si vlastně to uvědomil až později, jakoby, že vlastně mi to nakonec až tak nevadilo. Protože my jsme měli úplně skvělý vedoucí. A pro mě každá ta klubová nebo ta schůzka, jakoby oddílová, byla teda naprosto fantastická. Jo. V tom 68. ten scouting vznikal nově, že po nějaký poměrně dlouhý době, kdy to bylo zakázané, co to bylo vlastně za lidi, který tehdy měl? Jako ten hlavní náš šéf se jmenoval Ohněvec. Já vůbec nevím, jak se jmenoval občanský jménem. To naprosto netuším a měřil minimálně 2 metry pro mě jako pro malýho kluka. To bylo prostě něco naprosto neuvěřitelného. On pozval už jenom respekt tím, jak vypadal a jak byl vysoký. A opravdu jeho slovo, to bude znít jako klišé, ale bylo fakt jako zákonem, jo. A když jsme byli, jako byl to opravdu naprosto jako totální šéf a zbuzoval už nám respekt tím, jak vypadal, ale jinak to byl samozřejmě úplně úžasný a skvělý člověk. A opravdu jako se pohyboval v těch stopách toho Setona, toho Svojsíka. A všechny, byť, jak jsem říkal, že jsme teda měli takhle hnusnou klubovnu, tak všechny ty oddílové schůzky byly úplně perfektní a odehrávaly se přesně tak, jak se odehrávaly na těch obrázcích u těch rychlíčí, protože jsme hráli všechny ty hry a Kimovou hru, jako když jsem teda zrovna moc nevynikal, jako a tak dále. A pamatuju si ještě do teďka, to by, jako pro mě dneska, když slyším Černý muž pod bičem otrokáře, že jo, tak to je písnička, která byla hned první, která se zpívala hned na mý první schůzce, když jsem tam přišel jako nováček, když jsem teda potom samozřejmě až po 6 měsících jsem složil nováčkovskou zkoušku. Protože si dobře pamatuju, tak u vodního skauta to bylo všechno náročnější a všechno to díl trvalo.
A teď se teda velmi omlouvám, ale mě vždycky fascinovalo. Já byl strašně hrdý, že mám ten modrý stejnokroj a že nosím ten bombonek toho amerického námořnictva. Protože pro mě jako ty ostatní skauti byly takzvaný blátošlapové. Prostě jako sušáci. Jako, my jsme říkali blátošlapové. Říkali sušáci. Ale jako mě to fascinovalo, jako vždycky jsme jim ne jako opovrhovali, ale vždycky jsme se cítili, jako jsme něco víc. Na druhou stranu je fakt, že něco na tom bylo, protože dejme tomu odborky u blátošlapů, jako byli jako se od nich vyžadovalo míň, než aby u vodního skauta tu samou odborku získal vodní skaut. Vždycky to bylo těžší. Jako, jo. Nováčkovská zkouška trvala díl, odborky byly těžší. Jako, a tak dále. Takže a nakonec třeba i podle mě v těch funkcích to bylo tak, že člunář byl vlastně na úrovni šestníka. Jako, jo. To znamená, vždycky to bylo o stupeň níž, takže vždycky, když ty nejde ty blátošlapy potkali, tak jsme tak jako ohrnovali nosy, jo, za to nechám by tomu. Ale když šlo o společný postup proti pionýrům, tak jako to bylo Ty jsi zmínil to, že ti nešla ta kymovka. Nešla. Byly nějaký další věci, které ti opravdu nešly? Mě nešlo plavat. Tak to je jako kolo budáku. Já jsem plaval jako takzvaná ta zednická tříska. No, opravdu jsem se to naučil až v tom vodním skautu. Já jsem nastoupil, tak jsem to de facto neplavil. Ale a jak jsi se k tomu skautu dostal vlastně? Bylo ti těch 8 let? Co? Já jsem se k tomu dostal tak, že můj otec byl ve skautu ještě do roku 48, než ho teda poprvé komunisti zrušili. A on vlastně byl už tenkrát jakoby rádce, protože on do skautu ještě vstupoval před válkou, jako malej kluk. A když potom v roce 40 byla obnovená činnost, tak se vrátil do toho svého oddílu v Holešovicích. A vlastně se z něj stal rádce. Jo. A, takže on tomu jakoby tíhl sám o sobě. Takže ve chvíli, kdy v roce 68 se ten skaut obnovil, tak vlastně nebylo co řešit. A vzpomínáš si třeba na to atmosféru toho roku 68, když se ten skauting obnoval, jak to vlastně působil ten skauting? Co, takhle já byl malej. Já jsem to jako nevnímal těch společenských sledcích nebo něco. Já jenom si pamatuju, že jsem to vnímal jako dítě, jo. Že mě to neuvěřitelně bavilo. Že jsem byl neuvěřitelně hrdý na ten stejnokroj. Že jsem si ho rád oblíkal. Že jsem si ho oblíkal i na výpravy. Jo. I když třeba ty to nedělali, tak já jsem si ho oblíkal vždycky. Jo. A já jsem strašně žil, už jako byl vlastně předtím, když začal vlastně vycházet, že vlastně rychlý šípy. Ale měli jsme doma ještě starý fublerovky schovaný a ve chvíli jsem začal číst, co jsem začal číst teda shodou okolností už v první třídě, tak jsem třeba přečetl Chatu v jederní kotlině. Takže pro mě to bylo jenom jakoby přiblížení toho mýho obrovského snu k tomu, abych dělal to, co jsem vždycky chtěl. No a v tom roce 70 samozřejmě jsem to nesl velmi jako těžce. To mě právě zajímalo, že bych to taky zeptat, že přece jenom teda sice bylo ti 10 let, ale vlastně ta situace se nějak změnila. Se to bylo cítit, vnímali jste to vlastně tak? Pamatuji si třeba, když přijeli tak. No to si pamatuju, teda zatraceně dobře, jako, protože jako by tě člověku 8 let a říkal, jako toto příjemný člověk jako vnímá dětsky nebo romanticky, ale ruská okupace a to, co se stalo 21. srpna, to jsem vůbec jakoby, taky vnímal samozřejmě dětský, ale vnímal jsem to vlastně v úzovkách jakoby dospělé. Do dneška si pamatuju na ten den, že v 5 hodin ráno, a byli jsme s okolností s naší mámou na chatě na Slapech, že v 5 hodin ráno bylo strašné bušení na dveře. A nás to všechny zbudilo, já jsem vykoukl ven z okna a tam stál pan Čihák, náš soused. A celá osada, všichni měli transistoráky, protože tenkrát měl televizi opravdu málo, jo. A pan Čihák zval, ty kurvy jsou tady, vypukla válka, jo. A to jako, já se to do dneška pamatuju, jako přesně vidím, jak ten pohled, ten úhel toho pohledu dolů, vidím všechny ty lidi, vidím pana Čijáka s tím transistorákem. Máma se úplně zroutila, protože táta byl v Praze tou dobou, no a vlastně za pár dnů začínala škola, že my jsme normálně se vraceli do Prahy a přijel jsem do Prahy, abych šel do třetí třídy tenkrát a všude byly tanky, že všude byli vojáci, Národní muzeum bylo rozstřílený. Kulka vedle kulky, do dneška to je vidět, jako že tam jsou kulky do dneška vidět i u rozhlasu, když se člověk podívá nahoru. Takže já to prožíval strašně a byť do té doby jsem o tom komunismu nějak jakoby nepřemýšlel a nikdy jsem, jako notabene v tomhle řekl, je to celkem přirozený, tak musím říct, že pro mě ruská okupace znamenala vlastně jakoby začátek celého mýho budoucího politického názoru, jo. Že se vlastně ty komunisty začal opravdu nesnášet. A
nikdy vlastně díky tomu traumatickému zážitku jsem nebyl schopný se s tím zblížit. A jenom takovou jednu vtipnou historku. Jak jsme byli na té chatě, tak to 21. tak ne 22. já jsem tam měl dva výborný kamarády, nebyly to skauti, ale byly to výborní kamarádi. No se Jirka Minaříka, Jirka Vejvoda, jo. A my jsme se rozhodli, že 22. srpna zahájíme partizánský boj, jo. A vzali jsme si duchovky a šli jsme na takovou křižovatku u obce Čím, jako číhat na Rusáky, že budeme po nich střílet až prvou okolo, jo. Tak jsme tam jako leželi celý den a jako žádný Rusáci naštěstí nejeli, jako jsme dostali hlad, tak jsme šli domů. Jenom v souvislosti s tou dobou, o který se mluvíme, teďkom se o ní zase trošičku víc mluví. Teď je nový film, nebo vlastně seriál Hořící keř, který mluví, co říkáš? Já jsem byl nadšený. Já jsem byl na té premiéře a některý ty lidi udělali tu věc, že vlastně viděli jenom ten první díl a ten každý z těch dílů trvá, jsou tři a každý trvá asi hodinu a 20 minut. Ale já jsem říkal, to přece není možné, abych šel na první díl a potom se nedozvěděl, jak to celý dopadlo. Takže jsem patřil mezi asi těch 150 lidí, co dali tu 4-hodinovou projekci. A musím říct, že jako doteď na to myslím, už je to 14 dnů, co jsem ten film viděl. A myslím na to, protože ta Aniška Holan to udělala úplně fantasticky a je to neuvěřitelně dobrý. A já jsem divák vděčného charakteru, já se strašně rád v tom kině bojím, já se rád dojímám, já se tam klidně zabrečím, jo, já se tam klidně jako navstekám, já se tam rozhodnu, že budu taky bojovat, jako prostě, jo. Jako všechno, jo, všechno, já to všechno přijímám do sebe, ale už se mi to dlouho nestalo. Jo, jako na co jdu, na jaký film, tak je to zklamání, jo. Na co jdu do divadla, tak je to pomalu zklamání. Co si koupím novou knížku, tak je to pomalu zklamání, takže jsem začal číst už na to, co jsem přečetl, aby se nesklamával. Vlastně všechno je to taková jako blbost, mediální taková kravina nafuknutá. A já konečně najednou jsem šel do kina a najednou jsem viděl něco, co mě zlomilo v pase. Když jsem byl dojatý, naštvaný, všechno se mi, nejenom že jsem, že to byl i můj zážitek, protože pamatuju se samozřejmě i jak se upál Palach a pamatuju si jeho pouře, byli jsme tam s rodičema v tom průvodu. Tak jako o to nejde, jo. Ten film sám o sobě mluví nějakou filmovou řečí a marná sláva, když se natočí blbě, byť je to silný téma, tak to prostě nefunguje. A tohle bylo silný téma, úžasně natočený a já jsem byl naprosto vděčný za to, že jsem dostal takový zážitek. Jak tomu bych se chtěl zeptat, proč jsem viděl první díl teďko, zatím, a vlastně mě to taky docela ohromilo, musím říct. A vlastně to bylo takový jak druhý kinematografický díl, který nemá moc jako srovnání vlastně v Čechách. Ukázal bych si říct vlastně, v čem je ten rozdíl oproti jiným, to bylo český, třeba se to vůbec... Já si myslím, že to je ve dvou lidech, jo, hlavně, jo. Protože nakonec producent to vždycky dá dohromady, producentově nakonec jedno, se dává dohromady krakonožský pohádky nebo dává něco jiným, prostě si žene peníze, postará se o to po jiných stránkách. Ale ten film zásadně ovlivňují dvě profese, a to je scenárista a režisér. A Štěpán, který psal scénář k tomu Palachovi, já ho do té doby neznal, tak musím říct, že ten člověk musí být neuvěřitelný talent, jakože dokázal vůbec tohle napsat. On mě teda je po super dramaturgii. A samozřejmě potom zcela zásadně role Aněšky Holan. A jenom připomínám, že to je režisérka, která byla už třikrát nominovaná na Oscara, bohužel ani jednou nevyhrála. A ve chvíli takováhle režisérská veličina se chopí takového díla a má takhle dobrý scénář, tak to prostě musí dopadnout. Tam bylo docela teď v minulém Respektu byl rozhovor s tou Aněškou Holan. Já jsem četl, no. A myslím, že byl forařený, protože ho doporučil ke čtení. Mě tam připadal vlastně zajímavý jeden moment, kdy ona o tom mluví. O takových rozdílech mezi polským a českým filmem. Mm. Jak ten polský film je vlastně založený na tom velkolepém trochu jako hrdinství, objektování se a tak. A že ten český film je vlastně takovou podnětí rovině, takový trochu jako tragikomiky vlastně dělaný síle na cestou. A jak je to vlastně zvláštní, jak ty Poláci obdivují trochu ten český film v tomhle tom, a jak ty Češi někdy obdivují v tomhle tom ty polský film. To je vlastně ani jeden ten národní skupin film toho druhého druhu. Dá se říct, že jsou prostě polský a český filmy. Tohle je teda strašně složitý to, na co se narazil, jo. To je, jako já teď podle nechci, aby byl schopný to rozebírat klidně 20 minut. Tak minutu? Já nevím, jestli bude minuta stačit. Dobrý.
prostě český diváci, nebo nejenom diváci, ale řekněme jakoby český národ, nebo my jako vůbec ne, se prostě stydíme za svý city. Jako stydíme, jo. A protože to ty umělci ví, tak se i takovým způsobem vlastně by tomu divákovi podbízejí. Jo. To znamená ve chvíli, a to myslím tak, že když v polském filmu, nebo v americkém filmu, nebo ve filmu jakýkoliv provenience národa, který je hrdý na svý hrdiny, který nějakým způsobem je schopný reflektovat svoji minulost a nestydět se za ní, byť každý ten národ má teda svý totální selhání a Poláci taky a docela dost jako v mnoho směre, tak vlastně potom to funguje tak, že ve chvíli, kdy já budu polským nebo americkým režisérem, to znamená, budu vnímat to kulturní, co řekl, to bude složitější, bude vnímat jakoby to kulturní podhoubí celého toho národa a jeho minulost. Tak když natočí scénu, kdy chlap řekne ženský, miluju tě, tak to není pravda. Jo? My v Čechách nenatočíme scénu, kdy chlap řekne ženský, miluju tě, ale řekne jako, co kdyby jsi šla do kinu. Protože my se stydíme za velký city, jo. Opravdu, my nedáváme na jeho. Mě to, jako musím říct, docela dost vadí. A já jsem se s tím problémem setkal u Tobruku, shodou okolností, kdy jsem napsal těm vojákům věty do pusy, který podle mého osobního názoru jsou správný, pravdivý a tak dále. Přesto byly nějakými blbými kritiky vyhodnoceny jako rychlošípácký. Protože ve chvíli, kdy jeden z těch vojáků řekne, že je dobrý, jako mě tady nezabijou, nebo já chci bojovat za svoji vlast, což je přesně to, co všichni lidi říkali. A řekl to úplně civilně, tak oni to jako schodili a řekli, to je takový jako rychlošípácký. Proč? Protože se stydí za sebe, za svý city, za svůj národ, za svou minulost a tak dále. Já říkám, že se o to nestydím. Ani za svý city, ani za svůj národ, ani za naši minulost. Myslím, že ta neschopnost teda toho, jak projevit ten cit a třeba přijmout ty pramení z nějakých historických zkušeností toho národa. Určitě. Ty Poláci byli na koních proti tankům a Češi. Teda, to je známá historka, jako jo. Ale prostě zase na druhou stranu, zase, teď musím, já jsem předtím jako ukázal jakoby ten rub, jako to české, teď musím ukázat ten rub polské, jo. Polsku. Je to zase tak, jako, že, a zase je to moje osobní zkušenost, že když jsem uváděl Tobruk ve Varšavě, tak jsem se dočkal takových reakcí, že mi nad nima zůstával rozum stát. Jo. A jenom abych řekl přesně co, byla to obrovská premiéra, v životě jsem nejel pod policejní houkačkou z letiště na premiéru, a to bylo naprosto neuvěřitelné. A když to skončilo, tak mnoho těch lidí za mnou přišlo a říkali, to je neuvěřitelný, takovýhle film by v Polsku v životě nevznikl. A já jsem říkal, jako proč, jako nemáte na něj peníze? A mi řekli, ne, to máme peníze, a dokonce víc peněz, než máte vy, což máte. Ale nikdo by si to, netroufl natočit to, co jste natočil vy. Já jsem to furt nechápal, říkám, a co jako? On říkal, protože vy jste natočil, že ne všichni ty vojáci byli stateční. Jeden z těch vojáků vám tam dezertuje. To bysme v životě nám vyzval, to tady neprošlo. Na to by nedal nikdo peníze, na to, že dezertuje polský voják. Vy jste natočil, že český vojáci se vzájemně okrádali, nebo okrádali mrtvoli. Vy jste natočil, že byli antisemiti, jako. Vy jste natočil tohle a tohle. Já říkám, ale já jsem vedle toho natočil přeci i jiný postavy, které byly takový, a Makler říká, dobře, na to ale každý kašle. Vy jste natočil prostě ty špatné věci, jo. Jenom teďkon k vám dodávám. Nevím, jestli jste Tobruk viděli, ale všechno, co jsem řekl, antisemitismus, okrádání mrtvol, dezerce, jsou všechno historické fakta. To jsou pravdy tohleto, já jsem si nic nevymyslel, jako jo. Antisemitismus byl rozšířený hodně ve všech jednotkách československé armády za druhé světové války, ať to bylo na východě, nebo na západě, nebo v poušti. A největší antisemitismus byl mezi stíhačema Velké Británie. To je jenom, a to je historický fakt, jo, který můžu kdykoliv doložit jakýmkoliv materiálem. Ještě k tomu, o čem se teď bavíme, že tam to, co asi symbolizuje ten polský film, je nějaký glorifikace hrdinství, nějaký nekritický. Hodně. Ale zmínil si ten film Tobruk a ten je svýho druhu taky, že jo, o nějaký osobní statečnosti hrdinství. Bavili jsme se o Páchovi. Co vlastně se pro tebe skrývá v tom pojmu statečnost nebo hrdinství? Ale ne, jako... Ne, no to je tak. To jsou věci, o kterých já sám jako docela často přemýšlím. No, tak je dobře, že... Děkuji.
Ale každopádně každý z nás je v životě vystavený před nějakou, řekněme, nějakou zkoušku. A nemusí zrovna o život, jako jo, jde o zkoušku, jestli obstojí třeba, řekněme, morálně, jo, nebo jestli obstojí lidsky, nebo nejde jenom o to, že člověk přemůže fyzicky strach, jo, že já jsem kdysi lezl 5 let na skále a vždycky, když jsem někde potom vysel na nějakým zatraceným prostě převisu, tak jsem musel přemáhat strach a tak dále. To není tohle, to je takový, to je ještě dobrý. Ale když člověk musí přemoc strach, takový ten existenční, jako jo, tak to je potom jako docela dost těžká kategorie. Stejně tak jako by tu morální zkoušku. A otázka potom zní, jestli to je statečnost, jako jo, protože nakonec nejdůležitější vůbec je, jak mě vychovali rodiče, co mi dali, jakým způsobem, čemu mě vedli, čemu mě vychovávali. Škola ani tak moc ne, že jo, protože škola spíš učí, jako než vychovává, jako. A jestli to má, já nevím, jestli to je úplně, jako vždycky tak ještě, pardon, ještě se tomu vyjádřím, jako bych statečný možná znamená třeba i to, že jdu po ulici a že uvidím, jak někde nějaký 3 lidi začnou někoho mlátit, jako naprosto surově, naprosto šíleným způsobem. A teď jako mnoho lidí, když by si se zeptal, jak byste se zachovali, jo, tak mnoho lidí, kteří mají takovou tu povodu toho bojovníka, říkají, no já bych šel pomoct, jo. A někdo řekne, já bych teda určitě nešel pomoct, já bych se bál, jo. Já na to odpovídám, jako, že pokud se ty lidi nedostali do situace, do téhle situace, tak jsou to všechno jenom keci. Jako ty, co říkají, že by šli pomoct, by vůbec nešli pomoct, možná. A ty, co říkají, že by nešli pomoct, tak by možná šli pomoct, jako. Protože to je totiž ta vteřina pravdy, jo. A tam se najednou něco odehraje, a to je ta takzvaná statečnost. Něco, co máme od Boha, něco, co je nějakým způsobem rozený v genech, něco o něčem nevíme. A najednou se člověk zachová v situaci, kdy skutečně jde do tujího, tak se zachová tak, jak by u sebe vůbec nepředpokládal. A buď sám sebe neuvěřitelně dobře překvapí, anebo sám sebe neuvěřitelně zklame. Je to těžká kategorie, jo. Nevím, jako jestli by se, pardon, já bych se strašně ukecaný, ale to zajímá ty otázky, ale jestli, jako, nevím, jestli se statečnost dá nějak, jakoby, řekněme, úplně jednoduše slovně definovat, jo. Nejsem si tím úplně jistý. Já třeba to, co ty říkáš, tak prostě pro sebe schrnu do toho skautského buď připraven, vlastně, jako, že v nějakém okamžiku, že to vlastně je o tom, co člověk jako deklaruje, ale si v nějakém okamžiku. No to máš pravdu, ale zase nemůžeme být furt připravený, jo, protože potom jsme byli paranoici, jo. Já kdybych vystoupil do tramvaje a byl jsem stále připravený na boj s nějakýma násilníkama, tak si ty tramvaje ani nemůžu nic přečíst, jo. Co bych tam stál rok za to, že musel bych zkrátit záda, že jo. Co bych na všechny koukal, jako že jo, do toho náhodou a všichni tu. To mě zase, že jsi přišel s tím koženým kloboukem, tak jsem si přesně představil. To není kožený klobouk, s proměnutím, to je klobouk z králičí košky. Jestli jenom pozdržíme třeba ještě u toho roku 89, ty jsi to zmínil, že jsi byl velmi v té době aktivní, no, tak jsi byl jsem to žral, šéf toho občanského fóra na Barandově, jestli se neplatí. Jo. A jak to zpětně teď hodnotíš po 20 letech vlastně? Já to hodnotím jako 8. Já jsem ani netušil, jako, že se to tak stane, protože já jsem tenkrát na Barandově, já nebyl ani zaměstnaný v Barandově. Já jsem nastoupil po FAMu v roce 1984 na Barato jako asistent produkce a byla to moje taková meta, byla to tak moje ambice, protože vlastně tenkrát někde jinde s Jinkou Zina v závodce tehdejšího Gottwaldova se filmy celovečer nedělali a mě nikdy nebavily ani dokumenty, ani mě nebavil animovaný film. Vždycky jsem pekelným způsobem miloval ten hraný film, tak jsem to chtěl dělat. A opravdu mě teda vzali, ale opravdu mě přijali. A já jsem ale prostě po roce a půl, nebo po roce a něco jsem pochopil, že to jako tohle ne. Že tohle ne, jako jo, že tohle já prostě nemůžu dělat, jo, že jako filmový studio, nefilmový studio. Já jsem byl na takových blbostech, jako třeba na filmu Boj o mozku, jo, nebo figurky ze šmatu, to naštěstí vůbec neznáte. Jo. To bylo něco neuvěřitelného a vlastně celý ten můj entuziasmus, jo, celá ta láska k tomu filmu se začala vytrácet. Jo. Já jsem najednou pochopil, že se začínám dostávat do toho kafe mlinku, který nakonec na tom Barandově jsem měl úplně každý, jo. Že všichni potom už jenom toužili potom, jaký budou platový třídě. A já nevím, jak to všechno bude. Filmy se v podstatě nedělaly vůbec žádný pořádný. Jako.
A já jsem dal po roce a dvou měsících jsem dal normální výpověď, jo. Což pro ty lidi na Barrandově byl šok, jo. Protože nikdo za komunistů nedával výpověď sám od sebe. Nebo takový blázů se našlo málo. A ještě k všemu z Barrandova. Když jsem šel na tzv. Výrobní štáb, normálně jsem sepsal výpověď a řekl jsem, že tam nemůžu zůstat, že nemůžu dělat takovýhle filmy. Že, a rozhodl jsem se, že budu jako umělec na volnou nohu. Tak jako oni z toho byli fakt šokovali, jenom abyste pochopili, za komunistů to fungovalo, takže jste, když jste dali vy výpověď, tak jste měli takzvaný 6+2, to znamená 8 měsíců výpovědní lhůta, jako než vás pustili, jo. Takže já jsem dal výpověď, ale ještě 8 měsíců jsem dělal na kravinách, jako než jsem konečně z toho kopce vypadl. No ale já jsem to vlastně jenom oklikou teďko zakecal. Já jsem se potom na Barrandov prostě vrátil jako nezávislý a dělal jsem s Vodlem film Kous. A přišel 89. ale já tam byl zaměstnaný. Přišel jsem na Barrandov, to bylo 22. listopadu a jenom jsem se navděl jít věci, protože já jsem dělal pro výpadníky Mánesu a produkoval jsem tam taky ty plagáty Františkály, jako oddělme jako odplen a takové, co se rozvážely po republice. A já jsem přišel jenom pro věci, vůbec na to, že ten den bude pro mě tak zlomovej. Ty tam byl takový baklitový tranzistoráček a ten začal chrchlat, že všichni zaměstnanci Barrandova mají ve 2 hodiny přijdu ateru číslo 6. Že se tam vedení Barrandova, což byli samý bolševici, že se vyjádří k událostem 17. listopadu. No tak já jsem tam přišel, jako říkám, tak když už jsem tady, jak tam půjdu, ne? Co? Tak se tam podívám, co tady dělají, jakože. A tam bylo 2500 lidí v tom ateliéru, to je největší ateliér vůbec v Evropě, má 1200 metrů čtverečních, 2500 lidí. Kdy tam nastoupil jako opravdu ty dobytkové, jako. Který já opravdu jako naprosto nenáviděl a ty začal jako tam blábolit něco o tom, jako že se to nedá řešit na ulici a že teda jako je pravda, že teda zásah veřejné bezpečnosti byl až trochu moc jako. A já jsem tam byl asi nějaký 10. řadě, normálně mi rupl v kouli, jako úplně totálně. Protlačil jsem se dopředu, vzal jsem se mikrofon a řekl jsem, vy končíte a já vyhlašuju stávku. A tím to si začalo. A opravdu ta stávka byla. A za 5 minut jsem byl šéfem toho stávkového výboru. Mluvil o tom, že... Je tak těžký, jako... Občas pro nějaký, nebo tady jako vozovká hrdinství, že nějaký impuls, nebo třeba výchova rodiny, nebo tak, máš pocit, že třeba v tobě zůstal nějaký jako otisk z toho scoutingu? Jako to 100%, jo. Protože tam jde o to, že když se vedeme jako scouting ve svým podstatě, jako k čemu ty lidi vedl, jo. A doufám, že je vede i dneska. A potom dneska mi povolíte, jo. Ale vlastně scouting byl vždycky romantická záležitost, vždycky. No a hlavně romantika, jo. A romantika jako taková se v podstatě zcela logicky a zásadně pojí s věcma jako hrdinství, čest, odvaha, jo. Rozlišovala zcela zásadně dobro a zlo. Celý scouting byl doprovázený všema Foglarovýma knížkami, kde to bylo naprosto natvrdo a nebyla tam žádná morální relativizace toho, co je a co není správně. Jo. Pojilo se to dohromady s historií, protože si pamatuju, že třeba v našem oddílu pozvali lehce z Velké Británie. A já poprvé jsem ani se netušil, že ty lidi existovali. Tam seděli ty pánové, kteří ještě dneska nebyli dědečko, jako dneska pokud ještě vůbec žijou. A vyprávěli o tom, jak bojovali nad Británií s Němcem a z Luftwaffe. A člověk tam si představ, co tě je 9 let, ty tam normálně takhle jenom sedíš a protože ty lidi jsou bozy, jo. A dávají ti ten příklad, jo. Takže vlastně tohle všechno a k tomu všechny májovky. Jako tady taky vůbec, a do kým přišel Vinetu, jo. No to prostě vůbec jako neexistovalo, aby vlastně člověk jako nebyl zcela zásadně, pokud byl aspoň v nějakém normálním prostředí a nežil na ulici, tak byl úplně zcela logicky posunovaný jako k těm hodnotám. Jo. A tyhle hodnoty plus naše životní zkušenosti, plus všechno, co později přečteme, vidíme, vnímáme, tak to všechno tvoří nějaký charakter, který se nakonec projeví v dospělosti. A potom se nějak zachováme na základě tohoto všeho a ještě tomu něčeho, co nejsem schopný pojmenovat. Ty jsi zmínil ten princip vzoru a docela často přetrásený téma v různých oblastech věd, psychologie, sociologie je, že dnešní společnost tak trochu ty nechci jako vzory postrádá, ale třeba mladí lidi říkají, že ty vzory nemají. Buď když se zeptá člověk jako na vzor, tak je to buď Baroš nebo spíš někdo vlastně. Jak to vnímáš, ty máš pocit, že společnosti jsou když jezdíme na vodu. Následování hodný. No jenom řeknu Barošovi, jo. Já nedmám já. Nebo my jezdíme s divadlem spolek na vodu, každý rok. A vlastně, když jsem to studuje, já si na vodu utrhám od roku 68.
A každý rok jsem byl na vodě, jo. Takže teď je to, no jasně, to jo, Leska, že na fukovací tenkrát, jako nebyla žádná korková, ty přišla až později, ale kolik je to? 68 až 2013. Ale jsem schopný vždycky blbej na matek. 45 let na vodě, jo. Tak jezdíme prostě s tím divadlem sklep jako na tu vodu. On se tady jmenuje Tomáš Hanáka, že jo? A David Vávra má takový ten dar vždycky, my jsme se takový... To jsme to ještě neměli. Tak to já mám pomůžu zařídit. Tak David prostě asi... Nebo dávám asi před pěti rokama, mám přivezl knížku o Barašovi. Ale jsme udělali ten večer, kdyby jste byli všichni spolu, co? To bychom taky mohli udělat, pane, nejdřív, klidně toho Davida vytěžte. A jako David přivezl knížku o Barašovi, jako jeho vzpomínky, jo. A to jsme si večer řekli u tábora. A úplně jsme, nebo David přečítal, a my jsme se úplně jako válili s ní, jo. Protože třeba ten člověk tam jako tvrdí, že jako správný fotbalista musí být všude vyvolený. A říkám všude, jo. A že je důležitý jako mít tu správnou voňavku, jako jo. Tak jako jestli teda tenhle člověk, jako jo, jestli teda těma názorama, jo, když něco v životě zajímá, jestli teda má ochlupení a to teda neměl, jako jo, a jakou má voňavku a jak je učesaný, no to je chuda, teda, jako, ale zase na druhou stranu, otázka teď koncím, položím to, jo, co myslíš, je chyba těch lidí, že ty vzory nemají, je to chyba těchto, jako mladých, jako, je to opravdu jejich chyba, jako lidi podle mého názoru si... Kdybych na to měl odpovědět z hlediska svůj profes, tak řeknu, že si myslím, že ta společnost se v tom trochu jako proměňuje vlastně, že to je jako styl života vlastně, jako taková trochu jako individualizace a prostě hodně tlačení na to, aby ten člověk byl taková pseudoosobnost. Já nevím, ale je to jejich chyba jako, že oni... Já si myslím, že v něčem jo, protože si myslím, že ty vzory k tomu následování jsou, takže jde o to, jestli prostě se k ním člověk nějak dostane, nebo se s ním... Já nevím, můžu vytýkat slepýmu, že nevidí nebe, jo. Nebo hluchýmu, jako, že neslyší Beethovena, jako, jo. Můžu vytýkat mladému člověku, že neví nic o své historii, když mu to nikdo ještě neřekl, jako. Jo, když ho k tomu nikdo nevěd, jako, jo. Já nevím, jako, je to složitý, jo. Jako, nechtěl bych to všechno na to házet, ale jinak si se dotkl teda neuvěřitelně složitý věci a to jsem hluboce o tom přesvědčený. Já jsem se jinak doporučuji, prosím, knížku. Vyšla, to jsem napomněl toho autora, teď jsem si koupil před Vánocem, opět nadšený, a napsal to americký autor a jmenuje se Proč jsme takový sráči. A on tam vlastně popisuje přesně to, o čem ty mluvíš, jako čím vlastně žije, jakoby celá naše současná takzvaná euroatlantická společnost nebo americko-evropská společnost, jaký máme hodnoty. A přesně proč jsme tak jmenuje, proč jsme takový sráči. Jo? A teď jako, to je neuvěřitelně vtipná, ale naprosto přesná kniha, ze kterou já totálně souhlasím, jo. My to všechno jenom opravdu, a teď jsem chtěl být strašně zprostej, my si to všechno ukazíme, jo. My žijeme prostě blbostma, jo. My žijeme v době, kdy prostě celebritově ženská, která má plastiku jako šestky, jo. V životě nic neřekla, neudělala, nedokázala, a jí ty silikony prasknou, tak bude ještě o ní Bůh chvilku psát a potom nic je to, jo. A bude zapomenutá, jo. A lidi, kteří něco umějí, dokážou, kteří kdysi bývávali takzvanými elitami ještě za první republiky, hlavně tedy vědci, a teď nechci, aby to bylo na mě, jako, jo, ale prostě umělci, řekněme, jakoby skutečně jakoby ty morální autority, který v tom národu byly, jako třeba bratři Čapkové a tak dále, který teda samozřejmě byli taky umělci, ale vedle toho teda byli nějakou naprosto nespochybnitelnou morální autoritou. Nejsou. Proč nejsou? Protože ta doba není vůbec vědová, jako jo. Já si posím nějakým dalšího téma, jsi zmínil to divadlo Sklep, a to je už téma, který se nedá úplně překročit. Ty jsi mluvil o těch 80. letech, že jsi pracoval na Barandově a že jsi odcházel, to už byla nějakou, už ten sklep nějakou dobu existoval a v té době nepochybně to tvořilo nějakou alternativu prostě kulturní třeba. V čem spočívá ta alternativa tehdy? A existuje nějaká kulturní alternativa? Ale takhle, sklep vznikl v roce 71, to by bylo 11 let. Tak to já jsem si myslím, že vzniklo mnohem později. Ne, v roce 71. A Davidu Vávrovi a Milanu Steindlerovi, kteří ho založili, bylo 14 let. A založili ho oni dva a hráli prostě třeba pro jednoho diváka. Pro dva u Davida Vávry ve sklepě. Potom tam bylo, někdy třeba se přidávali další herci jako Eva Holubová a Tomáš Hanák a Tomáš Morel. Někdy to
já jsem to nezažil, tyhle ty úplně dřevní začátky, ale údajně někde bylo víc herců než diváků. A dám se k Vávru ve sklepě, kde babička Vávrová měla zavařený ty okurky a kompoty a do té doby už náš kamarád Pavlík a Vrba opilosti prostě se vycal do těch okurek. Babička Vávrová řekla, tak dostaneme. A dívám o sklep, začalo muselo jít mezi lidi, začali hrát jako opravdu. Tak to bylo vlastně požehnání. To bylo vlastně jako je požehnání, ale já jsem po této události přišel přesně o rok později. Já jsem do sklepa přišel v roce 79. Ještě když jsem vlastně s Čimelec, jsem vystudoval průmyslovou školu filmovou. Na internátě jsem byl 4 roky a vzali mě na FAMU. Tak já jsem tam přišel a nikoho jsem neznal. A Milan Steinberg, který byl taky v prváku na režii a byl na produkci, tak asi po 3 měsících, možná ani ne, za mnou přišel. Jsme tenkrát byli na toho cviku v Sokolu Malá strana, tenkrát je východná jednota Malá strana. A já jsem tam byl opřený o topení a koukal jsem do takového pošmurného podzimu. A vůbec jsem netušil, že se blíží okamžik, který mě změní celý život úplně na ruby. Jo. A přišel ke mně takový podivnej hurvínek, což byl zrovna ten Steinberg. A říká, poslouchej, nejseš ty nějaký Margul, a já, jo. Vůbec nevěděl, kdo na něm mluví, jako. A on říká, já jsem o tebe slyšel, že jsi dobrý produkční, tak nechtěl bys si se mnou dělat teďkon film, budu dělat film teďkon v prváku. A já říkám, a když jsem se toho strašně chytnul, jo, protože jsem byl přijímající, tak jsem produkoval filmy. A na té FAMU jsem se ze začátku cítil úplně ztracený, nikoho jsem neznal, nikdo se tam nebavil, já jsem nebyl taky s nikým a furt se jenom chodil plavat a sportovat, jako. A do školy, jo, samozřejmě. A já jsem říkal, a jak se to jmenuje? On říkal, je to o kulturistech, jmenuje se to ve zdravém těle zdravý duch. Jako. A já jsem říkal, to beru, jo. Tím se mi to všechno otočilo, protože asi za 14 dnů Míla přišla a řekla, hele, máme takový divadlo, jmenuje se to divadlo Sklep. A jestli chceš, tak se přijď jako podívat. A já šel na Strahov, na podzim toho roku 89. A byl jsem v šoku, jo. Naprosto jsem šel, já jsem něco taky už v životě neviděl. Protože Steinlera tam přinesli v gumovém kajaku, on to celý uváděl. A ten gumový kajak byl samozřejmě Steinler jako těžký, tak byl zlomený do věčka. A jedním z těch nosičů byl ten slavný herec Lukáš Vaculík, který dělal technika. Dneska je to ten herec, že ta, což bychom se netopili, hrál toho pavouka, myslím, to jmenuje. A ten Steiner tam seděl v takhle vzlomený v tom kajaku a měl takový ten kapesník se 4 uzlami. Takový jako šílený brejle. A co bylo naprosto odporný, jakože na bradavkách a na čele. Na takový obrovský homole mivy, jako. A celý to představení se mnoho lážo plán. Potom přišel Vávra, který se slíkl do Adame. No Adamky, to mají taky ty klasický, že se nevidí na ty knoflíky. A nechal si do toho bazénku nalejt vodu, stoupil do něj a potom recitoval, a do dneška se to pamatuju. Běželi po pláži, jemu vlály vlasy, ona na Ježka ostříhaná. Byly bosy, finanční bosy. A přitom stříkal tu vodu na ty diváky. Což jsem jako netušil. Potom přišel Forel, který hrál homosexuálního svazáka. Člena Socialistického svazu mládeže. Já naprosto nechápu, jak tam někdo byl v uniformě komunistický a dá a hle, jak to. Já jsem to naprosto nechápal, jo. A jako všichni ty lidi se bavili, bylo to prodáno. A potom uběhl se asi měsíc a Milan, jsme dodělali ten film a on za mnou přišel a říká, hele, mluvil jsem s lidma v divadle Sklep. A tak jsem navrhl, jestli by si ty pro nás jako prostě nedělal produkci. A všichni souhlasili. A já jsem řekl, to je bezva, tak já budu dělat produkci Sklepu. A něco do něj vstoupil, která promluvil v tom, že nikdo nevěděl, co je produkce. Nikdo, ne, dokud by netušili prostě. Jako k tomu, co říkáš, já vždycky, když vidím nějakou produkci toho Sklepa, nebo jako nějaký dílo Sklepa, nebo nějaký film někoho, kdo, to jsou vlastně docela jako určitě hlediska fascinující počiny, tak si vždycky jako říkám, že bych jednou chtěl zažít prostě jako najzorovatel vidět tu parku lidí, jakým způsobem jako tvoře. Prostě mě by zajímal ten proces, jak ty věci vlastně vznikají. Hele, nejdřív řeknu, jak to vzniklo, jako je. Bylo to vždycky naprostý opilost. Já jsem to myslel. Protože to byl právě můj problém, když jsem dělal tu produkci, to divadlo Sklep. Já vždycky říkal, že dělat tenkrát v těch 80. letech produkci divadla Sklep bylo asi to samé, co dělal produkci na hřbitově. Hodně lidí pod sebou, ale nikdo tě neposlouchá.
Každopádně, víte si to, že nebyly vůbec jako... Zvolně nebyly mobilní telefony. Ale nejenom, že nebyly mobilní telefony, nebyly vůbec telefony. Tenkrát, když si člověk za bolševika požádal o telefonní stanici, tak třeba čekal 10, 12 let, než mu přidělili telefon a ještě musel někde někoho to podmazat. Jako. Takže lidi neměli telefony, já taky ne. Ani jsem je nemohl, takže jsem buď chodil do budky a volal jsem jim různě po školách, jako kde mají, kde bej. Ale většinou jsem to řešil, takže jsem to dělal telegramama. Mě jsem rozeslal telegramy. Jeli jsme do Pardubic na představení a já jsem jim poslal telegram a tam bylo napsané, buďte v pátek v 15 hodin na hlavním nádraží. Jo. A ty se možná trošku oklikou dostávám k tomu, jak to funguje dneska. Jo. A teď si vemte, že teda oni ten telegram samozřejmě dostali, museli ho dostat, jako to už ta pošta takhle dobře fungovala tenkrát, byť byla teda bolševická. A oni tam fakt byli, jako, jo. A nebylo to tak jako dneska, že já někomu řeknu, ale buď tam, jako, a on jako, aha, a teď mi volá zpátky, si to myslím vážně, jo, nebo jestli to nešlo někdy jindy, jako, jo, nebo mě, častokrát se mi stane, jestli udělám schůzku na 3 týdny dopředu. A úplně fascinuje jako pro mě, jako pro člověka, který je nemusitelně zarputile, jako dodržuje všechno, co řekne, tak pro mě je fascinující, že ty lidi si třeba dvakrát uvěří, jestli to platí. A to je ta doba, že to neplatí, jako, že ty lidi tomu nevěří, že to platí, jo. Že jsou všechno keci. Jo. Takže ono nakonec jakoby paradoxně na tom něco jakoby teda bylo, ale já jsem se zakecal, ta tvůrčí, jako to všechno vzniklo v té opilosti, a většinou samozřejmě ty první hry hlavně psal Tomáš Hanák, který potom se naštěstí teda vylečil z toho alkoholismu. Ale on napsal ty největší hry, Divadla Sklep, Šediváky, Carmen, muzikál a tak dále. A samozřejmě fungovala vedle toho, i ta to už dneska neděje, dneska už nepíše nikdo velký hry pro sklep, ale dělá se ta Besídka a ta vzniká dneska úplně stejně jako vznikla před těma 30 rokama. To znamená, každý za sebe si něco vymyslí. Každý, a teď nevím, jestli při tom chlastá nebo ne, jako to už je, to já už nevidím. Ale myslím, že už moc ne, že už jsme starý. A potom se to prostě zahraje na vánoční besíce, vyberou se lepší věci a ty se jdou celý rok. Ty jsi několikrát zmínil tu svoji tu profesi, si prostě začínal tu produkci, produkční, ale ty, když teď tvoříš ty filmy, to byl Mazaný Filip nebo to Brut, nebo tak ty vlastně děláš všechny ty věci, protože píšeš scénář, ty režisér, děláš produkci. A ty asi kolik ti blíž, ne, tak všechno najednou. Produkci nedělám, já dělám producenta. Produkci už ne, to už fakt to opravdu. Ne, jako se neumluvím, ale já už to už bych fakt jako nedělal, jo. To už bych se, za první mě teda odvezli do Bohnice, jako to je plná jistota. Ale jako ta profese mi poprvé většinou nemá už co dát, nemá mi co nabídnout. Jo. Producenta dělám prostě proto, protože si sám sobě měřím nejvíc. Jo. A vím, že já jako producent, jako Marhoul, teda nikdy nevojebe toho režiséra Marhoula. A že pro něj dělá fakt, co může. A scénáře si píšu sám taky, jako, já to řeknu ještě jinak, mě nikdy nenapadlo, že byl umělec, já jsem nikdy tu ambici neměl, mě ta produkce vždycky bavilo, jo. Neměl jsem s tím problém, vždycky jsem rád něco organizoval, vždycky jsem ty lidi dával rád dohromady a nešlo jenom o sklep, ale později s celou Pražskou pětku, kde bylo 160 lidí a Pražskou pětku jsem produkoval vlastně 4 roky, tvrdohlavý výtvarnou skupinou, že jo, Leta letoucí, 12 výstav, a tak dále. Na FAMU jsem udělal 50 filmů jako produkční na Barandově, nebo hlavně s Orlem, potom Pražskou pětku a Kouř. Jako, mě to vždycky bavilo, vždycky mě to bavilo. Jo. Ale jakoby zase, jak jsem vůbec netušil, jako, nebo jsem neměl tu ambici se stát umělcem, tak jsem se stal, aniž bych potom prahnul, a to bylo na vojně v roce 85, když jsem byl v Bratislavě a strašně jsem tam takzvaně zadíral. Jako, jo. To nebyl záděr v tom, že bych někde musel pochorovat ze 40 km na zádech, to by docela bralo. Jako já jsem zadíral, prostě jsem byl furt ve službě. A furt jsem byl na rotě nebo na bráně, prostě furt jsem musel se něco dopovědět, já jsem tam na tom asi prostě disíl. Vůbec jsem se jako nebyl schopný někam dostat na vycházku, já byl strašný prpsedář na té vojně. Ale po večere, když jsem měl teda tu možnost, jo, tak jsem emigroval. A protože jsem nalezl přes plot a nic neměl žádný peníze z okolností, abych někam se šel teda nalejt, jako, tak jsem emigroval vždycky do takové místnosti a protože jsem vždycky miloval ty knížky Raymonda Chandlera a Phila Marlova, tak tam z nějakého si vnuknutí jsem začal psát Mazaného Filipa. A psal jsem mu jako divadelní hru pro divadlo Sklep. To je jedna z těch velkých zase her, potom ještě po Filipovi přišlo Jedlovým písmem a tak dále. A Mlýnem hlavně.
ale mazaný film byla velká hra a já jsem ji tam prostě napsal. A potom jsem ji teda ve sklepu zrežíroval, což byl pro teda lidi jako naprostý šok, že ve sklepě nebyl nikdy režisér. Já, když se zkoušela nějaká hra, tak všichni režírovali a všichni poslouchali. A nejenom tam přijde tenhle člověk a řekne, počkejte, ale ty to jako říkáš blbě, jo? Já si myslím, že bys měl intonovat takhle. A byly z toho neuvěřitelné problémy. Jo? Trvalo to strašně dlouho. Než mě vůbec, ne jako, že by mě sklep nepřijal jako režisér, ale oni vůbec nechtěli přijmout to, že někdo říká, co mají dělat. Jako, jo. Takže to bylo opravdu jako souboj titánů. A nakonec jsem ten boj prohrál stejně. Jo. Já jsem na začátku vyhrál. Tam se nějak stalo, že trochu jste se někdy rozhádali. No jako strašlivě, protože ta hra se hrála 2 roky. A já když jsem potom na ní šel, jako, já jsem tam neučinkoval, já jsem jenom zaskakoval, když jako někdo nemohl, já jsem byl schopný zahrát všechny role. Jako, že, a když někdo nemohl, tak jsem šel hrát místo něj, ale prostě jako šel jsem asi za po 2 letech, jsem to přestaní viděl. A já jsem to vůbec nepoznával, já jsem říkal, to přece není moje hra. Co se tam z toho udělali, protože najednou tam byl nějaký policajti v Los Angeles a řešili, jako jestli půjdou dát děti do školky nebo nepůjdou. Jako, jo, prostě, ne, to jsem vůbec životě nenapsal, takovýhle dialogy. Jo. Tak jsem se strašně namítl. A skončilo to velkou hádkou a skončilo s tím mým odchodem ze sklepa. Jako, a se mnou odešla ještě Evka Hloubová, jako, která stála na mé straně. A tak dále, že pak taky chtěla dělat jako by to profesionálnější divadlo. A nakonec ale stejně to dopadlo, takže se to hrálo znova. Já jsem to přeskoušel, potom v roce 94 jsem to hrálo se znova. No a nakonec, když mě potom vyhodili Barandova, jako generální ředitele, tak jsem se rozhodl, že teda natočím film a že udělám mazenýho Filipa. A jo, konečně. Ho natočím tak, jak jsem ho já vždycky chtěl vidět. A já jsem vážně přemýšlel o tom, že tu režii nabídnu Steinbergovi nebo Vorlovi. To jsem opravdu chtěl. A já jsem si ale najednou uvědomil jednoho dne, že když to dám Vorlovi nebo Steinbergovi, tak stejně na tom place budu znova stát každý den. A budu tomu Vorlovi a Steinbergovi říkat, počkej, ale já jsem to myslel jinak, jako, já jsem myslel, víš, aby on jako, tak jsem pochopil, že se to musím i sám odrežírovat, jo. Takže vlastně Nouze naučila Dalibora Housty a byla to strašlivá drzost, protože já jsem do té doby nerežíroval nikdy ani metr filmu, ani krátkej film jsem nedělal a najednou rovnou celovečerní film, najednou film za 33 milionů, takhle velký, tolik herců, tolik staveb, nebo a tak dále. No, tak to dopadlo, Já si myslím, že jsem připravil na ten dnešní, že jsem procházel různý rozhovory a jeden byl nadepsaný Marholu vydělal první milion v polovině 90. let. Prostě. No. Tak jako napadlo se to, co pro tebe vlastně znamenají peníze? Jako to ti řeknu velmi jednoduše, jako pro mě znají peníze. Peníze znamenají pro mě to, že je potřebuju. Potřebuji na tolik, potřebuji tolik, abych neměl nouze. A nic víc, co mě nezajímá. Jako no, myslím to vážně. Já bych nechtěl mít prostě moc peněz, a aby se to o mě vědělo. Nechtěl bych být v kůži toho pana Kalnera, nebo jak se jmenuje. Nechtěl bych to. Jako pro mě nutí, abych neměl nouze. Neměl nouze. A aby si za ty peníze, takhle, neměl jsem nouze ani já, ani moje rodina, a to jenom dávám teď do placu, že mám 4 děti. A ty dají fakt zabrat, jako myslím finančně. A potřebuju mít jako tolik peněz ještě, abych si čas od času mohl splnit nějaký svůj vrtoch. To se právě zeptat, to byla takovou bulvární otázka, jestli je nějaká neřez, za kterou opravdu utrácíš. Mám auto veterána, Jeepa z roku 1943, už jako malý kluk jsem po něm toužil, to auto opravdu stojí hodně peněz a hodně peněz se do něj neustále musí rvát, jako, takže to jo, ale jako víc nepotřebuju. Jsou asi ty filmy, ne? Já teďka jsem trochu zkoumal tu další tvorbu, kterou plánuješ, je docela takový jako veřejný, že jsi získal práva na to, na to nabarvané Ptáče. A tam se jako do produkce 120 milionů. A to je prostě vlastně jako hodně peněz, kde si to jako vemlo, že 120 milionů na filmu. Takhle jo, mazaný Filip stál, jak jsem říkal, 33 milionů, to Brook stál 80 milionů a nabarvený Ptáče teda bude stát 120. Tam jakoby, ono se to dá samozřejmě jakoby neuvěřitelně obrovská částka, jo, ale když to člověk jakoby vydělí těma dolarama, jo, tak se v rámci amerického filmu dostává na těžký low budget, jako jo, to je prostě něco, co to je nějaký kolik 4 miliony dolarů, jako ne, 5 milionů dolarů a něco, takže to je vlastně to je fakt jako o ničem.
U nás je to naprosto astronomická částka. Výhoda toho je, nebo té látky, to nabarvený ptáče, je, že to není, nebo že to je světový veselé. To se právě chtěl zeptat, protože... Takže já vlastně mám možnost ty peníze schánět venku. A kdyby byl, jinými slovy, jednoduše řečeno, odkázaný jenom na to, co bych se měl v Čechách, tak to je film životě na to, že nikdy ho tady nedám dohromady. Ale díky tomu, že to je takhle slavný film, tak nebo slavná knižní předloha... Film teprve bude. Takže to nepojívám, jo. Tak každopádně prostě tím to dám dohromady. Když dám prostor otázku pro vás, tak se ještě zeptám, o čem ten film bude a kdy bude to mě. Pardon, je to za války, ale není to válečný příběh. Je to příběh malého kluka, který je buď cikán, anebo sefardský žid. To znamená úplně tmavý, jako naprosto. Jo. Černý oči, snědá kůže, jinak musím říct taky. To mám v rodině, protože moje žena je Indonézanka, tak vám byste pochopili. Takže teda pro mě to hodně citlivý téma a byl to možná jeden z důvodů, proč jsem si tu knížku jako vybral, nebo proč se to mě tak jako dotýkala, protože se setkávám s problémama rasismu nebo nějaký xenofobie a tak dále. A jsem na to strašně citlivý, teda úplně taky rovně. A dokážu se strašně rozhořit kvůli tomu. Tak vlastně ten kluk je teda velmi, velmi tmavý. Jako naprosto černý oči, černý vlasy, snědá. A ty jeho rodiče na začátku války ho pošlou do bezpečí. Myslej si, že bude v bezpečí kdesi na východě. Že, jako pravděpodobně to je asi dnešní Ukrajina, který byl tehdejší Polsko. A možná se to zdálo teď historicky asi jako dobrý nápad, protože kdo z vás je znalý historie, tak víte, že Hitler a Stalin, tyhle ty dva největší grázlové a vrazy v dějinách lidstva, spolu měli mírovou smlouvu. Jako, a byli to spojenci a přátelé. Jo, dobrý. Takže se zdálo, že válka na východě nikdy nebude. Takže prostě mnoho lidí skutečně z těch židovských rodin poslalo ty svý děti na východ, aby unikli holokaustu, který v ten gráč nezalé to holokaust neříkalo, ale od roku 1933 v Německu docházelo poražení židů a tak dále a tak dále. To malý dítě je u nějaký starý paní. Jako. Ta stará paní, jak to mývají starý lidi někdy ve zvyku, prostě jednoho dne umře. A to malý dítě zůstane úplně samo, totálně samo, bez rodičů, bez nikoho. V prostředí, kde nikoho nezná a všichni ty sedláci, co tam žijou, a to je jenom zase znovu historicky faktem, byli lidi analfabeti, mezi sebou naprosto prošukaný, to znamená debilní, jako. Všichni trpěli neuvěřitelnou pověrčivostí a doteďka na Ukrajině potkáte lidi, kteří nosejí zašitý zrcátko normálně vepředu i vzadu v sapu, aby odráželo pohledy zlých lidí, jako to opravdu normálka. Vy se tomu smějete, ale tyhle ty lidi jsou takovýhle. Oni věřili v čáry, kouzla, čarodějnice, že černý kozel je převtělení ďábla, jako to všechno opravdu ještě před půl rokem umlátili v blízkosti Kyjeva, v postele pravoslavném holku. Jí zabili, protože si mysleli, že je postižená ďábla. To je před půl rokem. Takhle to na té Ukrajině funguje do teďka. Teď se víte, že jsme v roce 1942. Ještě nebyla ani elektřina. Jako ty. Takže ty lidi jsou neuvěřitelně tupí, neuvěřitelně zlí, neuvěřitelně pověrčiví. Zároveň jsou to katolíci nebo pravoslavní, takže věří takzvaně Boha a v Ježíše. Jako. Všichni mají světlý vlasy, všichni mají modrý oči a ne už se mezi nima objeví tenhle ten člověk. A v tom člověku, v tom malinkém človíčkovi, který je černý, vidějí ďábla. Jako. A nebo žida, anebo cikána hnusnýho, jako prostě, jo. A to dítě od té chvíle dennodenně boje o holej život. A to není na dnes, o holej život. Že ty lidi se ho snaží zabít, to malé dítě. Jo. Snaží se ho, mučej ho prostě, trápěj ho, chtějí ho zabít. A to malé dítě neustále prostě jenom přežívá a přežívá. A tím, jak přežívá, jak se učí přežívat, jako v tomto příšerném prostředí, tak vlastně se stane logicky zcela to, co se musí stát. Že to dítě začne ztrácet tu svoji nevinnost, začne ztrácet svoji duši. Takže sice si zachraňuje fyzicky život, ale ztrácí to nejcennější, a to je vlastní duše, vlastní smysl pro dobro. To, co okolo sebe vidí, to bezúzdný násilí, a proto ty lidi přestávají ty knížky číst, že to násilí, který je v této knížce, je tak obludný. Tak ta brutalita je tak neuvěřitelně rozhodující, jako jo. Nejenom co dělají ty lidi tomu klukovi, ale co se dělají mezi sebou ty lidi, jako jo. Že samozřejmě ten kluk to bere jako standard. Přijímá to jako standard, jako nic jiného prostě nezná. A samozřejmě se stane přesně to, jako s každým štěňátkem, který ho dáte do psího útulku.
vytáhnete to, toho psa po 4 letech a má jenom cení zuby, jako jo. A to je ten příběh, proto se jmenuje Nabarvený ptáče, a to ještě právě proto, že ty lidi měli tenkrát ve zvyku, to byla taková lidová zábava, že někde chytili ptáčka, nabarvili ho různýma barvama a potom ho pustili zpátky do toho hejna, mezi jeho vlastní druh, a to hejno ho zabilo, jako, jo, protože byl jiný. A problém toho kluka není v tom, že je žit, jako, ale je jiný prostě. A vy sami do úzelského života víte, že být jiný znamená mít problém. Teď by měl přijít, jestli ten film, kdy bude premiéra? Ten film, já na něm dělám 4,5 roku a další 4,5 roku na něm ještě dělám budu. Takže premiéra bude v roce 2017. Tak jo, chci si dát tuhle chvíli? Já se omlouvám, ale já vím, že některý kolegové točí 2 filmy ročně. Mně to trvá dlouho, to Brook mi trvalo 6 let. Nejsi žádný předložek, ale... Já to neřek. Jsou nějaké otázky z publika teď v tuhle chvíli? Já vím, že se stydíte, ale nemusíte, já vás nepomluvím. Já mám jednu otázku. Já jsem Marek Vlasa Plačík a chci se zeptat, když navážu na to, jak jste říkal o tom českým filmu a polským filmu, máte pocit, že by Česká republika, vláda nebo ministerstvo kultury nebo někdo měl podporovat cíleně třeba nějaký témata v českých filmech? Myslím si, že právě, že hořící keř Bojanu Palachovi je přesně něco, do čeho by se teda měli dát peníze. Myslím si, že by se měl natočit film o Tomáši Garrigue Masarykovi. Velký, výpravný, historický film, který by třeba stál klidně 500 milionů, který by zmapoval celý jeho vlastní život až do, řekněme, do jeho smrti. Jo. Myslím, že takový film by měl vzniknout. To se tady nedá nikdy dohromady. Jako to nikdo nezaplatí na Tomáši Garrigue Masaryka, se nedá se na peníze jako na Nabarvený ptáče. Jo, že člověk přijde do Anglie a řekne, hele, ten mám tady ptáče, ale nebo Masaryka, ptáče znají, Masaryka neznají. Takže ano, odpovídám, že ano. Myslím si, že by bylo dobré natočit znova jakoby tu husickou trilogii, nebo takovou tu českou historickou trilogii, to znamená zmapovat jakoby 3 zásadní historické milníky, Přemyslovce, husictví a Bílohoru. A udělat to opravdu jako velkofilmy, ale ne ty blbý, jako kde prostě bude někdo mávat vlajkama, nebo ale natočit ty husity jako i v tom slova smyslu jako pravděně. Co to vlastně jako historicky a kulturně znamenalo pro ten národ. A my to máme bohužel furt jako bolševicky zažraný v hlavě, jako že jsou tam nějaký proletáři, kteří někde jako nějakým způsobem jako usvolili ho dobro světa. Jako jo. To prostě taky jako není, že na druhou stranu je to důležitý moment v naší historii. Takže pardon za dlouhou odpověď, ale ano, myslím si, že ano. A nikdy se to nestane. Tenhle stát se to vždycky vykošel. Tady je kultura Popelka. Můžu jenom k tomuhle to doplňující, co říkal Plavčík, nebo všechny tady ty věci, které si mluvil, ty témata historické, to mě pro mě se to váže nějakým způsobem takovým jako tématu vlastně vlastenectví. Jsme se to dotkli u toho, u těch Poláků. Jak byl dneska vlastenec? Ne, jako, vždycky právě já to říkám, jako, bohužel se stala tam, že jako vlastenectví pomalu získalaš jakousi pejorativní nálepku. Ale prostě pro mě vlastenectví je něco jiného než vlastenčení. Jako, jo, a takzvané vlastenčení já nesnáším. A teď nemluvím o fotbalových fandech, jo, to je jiná kategorie. Jo. Já mluvím o lidech, kteří skutečně se odkazují jakoby na českou historii, odkazují se na nějaké tradice, ale nejsou to pro mě vlastenci, jsou to pro mě vlastenčíci. Jako, jo. My jsou schopni se s váma hádat o tom, většina jako se vyžívá v nějakém sbírání historických uniform. Nebo něco takového, ono se strašně chtějí hádat o tom, jestli knoflík jako je z března roku 39 nebo z dubna. Jako naprosto nepodstatný věc, my jsme to ani nedokázali vycenit, jakože jako úplně logicky, že jo, jako to jsou všechny takové ty floskule, které jsou pravdivé. Každá mince má 2 strany, jo. Každý ruk má svoji mince, jako jo. Husitství bylo dobrý a blbý v tomhle. Náš odboj za války byl super v tomhle a blbý v tomhle. Beneš byl takovej, ale vedle toho byl takovej. A oni vidí jenom tu jednu stranu, jo. Vlastenectví, to znamená jakoby hrdost, ale taková ta zdravá, přirozená, kritická. Že jedna věc je kritizovat, ale kritické myšlení. To znamená, že všechno nějakým způsobem v
té hlavě přemýlám, všechno nějak posuzuju, všechno dávám k sobě, snažím se z toho sestavit nějakou zcela zásadní rovnici, která mě vede k tomu zásadnímu přesvědčení o tom, že jsem hrdý na svůj národ, přes to, co se všechno stalo, chci, mám rád svůj jazyk, mám rád svůj kulturu, je to země mých předků, který tady žili prostě po staletí, tohle je vlastenectví, ale k tomu vlastenectví se pojí zcela zásadní morální hodnoty, jako je demokracie, svoboda, právo názoru a tak dále. To všechno dohromady pro mě vlastenectví. Nějaká další otázka? Já bych mohl, možná to nebudu k něčemu dalšímu, ale právě teďka, jak tady z mýho pohledu docela pěkně padlo kolem toho vlastenectví, jak do tohoto schématu pro tebe zapadá Evropská unie a evropanství, který je taky poměrně diskutovaný? Já jsem zastánce Evropské unie, jo. A teď s pásmoutností jsme byli na té hájence u té roketnici, tak jeden večer vypukla neuvěřitelná hájence, ale jako úplně strašlivá, ty lidi opravdu na sebe úplně šikali. A našlo se tam jako několik lidí, kteří byli takzvaně pro Evropu, ale vlastně pro ní nebyli. A neustále jenom skloňovali ty věci, jako že oni nám přikazují, jak má vypadat dům, paštika, že to má tolik a tolik dotací, že chodí blbý předpisy. Já říkám lidi, dokoli, jo, dobrý, nejsem přece dobrý, já to všechno vidím. Ale když proti tomu jako decimálku dám ten fakt, že Evropa už 70 let nemá kvůli tomu válku, že prostě neválčíme, se nevraždíme. A hluboce jsem přesvědčený o tom, že to je jeden z nejsložitějších kontinentů na světě. Všechno špatně vzniklo tady, jako v Evropě. Všechny nejhorší války začaly tady. Tady vznikl komunismus, tady vznikl nacismus, tady byl holokaust, jako. Všechno vzniklo v Evropě. Jako jo. To my jsme to tady vymysleli, vyvezli to do celého světa. Jo. Ta Evropa, ty lidi, ty národy mezi sebou, když se máme tady historii, jak se umí vyvražďovat. Jo. A věřte tomu, jenom si vzpomeňte, jak to bylo na Slovensku asi před třema rokama, kdy jenom někde takzvaně údajně zmlátili tu maďarskou studentku někde v Banské Bystrici. A co se dělo na slovensko-maďarské hranici. Jo. Já jsem hluboce přesvědčený, že Evropská unie je nárazník. Jako. Který brání tomu, aby ta válka znova do té Evropy vstoupila. Já jsem přesvědčený hluboce o tom, že ty démony minulosti, jo, lze lehce vyvolat znova zpátky. Jsem tomu hluboce o tom přesvědčený. Věřím tomu, že koncept Evropské unie tomu brání. Věřím tomu, že nejenom brání tomu, jako tím, že máme šengenský prostor, jako že se doba změnila, že jsme 70 let míru. Že máme, dejme tomu, volný obchodování nebo volný pravidla pro obchod. A čert vem, proti tomu ty blbý předpisy, které mě zavírají úplně stejně. Pro mě tohle je důležitý. Tohle je důležitý. A proto já dokonce patřím mezi lidi, který by nevadila ani jakoby Evropská federace. Já vůbec nemyslím, že by, pokud by vznikla Evropská federace a všichni, co tady sedíme, by jsme na pase neměli Česká republika, ale Evropská unie. Nemyslím si, že by zanikla naše kultura. Nemyslím si, že by zanikl náš jazyk. To je jako kdybych tvrdil, že Moraváci na Valašsku, protože jsou součástí Moravy, potažmo České republiky a už jsou takhle opravdu desetiletí a staletí, že oni přestanou nosit lidový kroje, přestanou mluvit tím za nářečím, který mu nikdo nerozumí. Jako jo. Přestanou pít slivovici a tak dále. Jasně, že ne. Učil si to budu, to je film o válce, to, co chystáš, tak je z doby války. Já jsem někde vyčet, že jsi vlastně člen dobrovolný záložní sboru České armády, nebo jak to tak nějak já jsem v armádě, no. 12 let. Že jako evidentně to pro tebe v něčem vlastně jako téma. K tomu té otázce na to, na to Evropskou unii, když jsi byl o té válce, je válka něco, co je představitelné jako pro nás tady? Jako mnoho lidí, já jsem v armádě 12 let, jmenuje se to aktivní zálohy teda, 4x ročně jezdím dobrovolně na cvičení vojenský. A mnoho lidí jako mě kvůli tomu uráží jako jo, nějakým způsobem. Já to neříkám nějak plačtivě prostě a tak dále. Oni spíš mě nazývají jinýma slova. Oni mě zaškatulkují samozřejmě, protože ničeho jiného nejsou schopný. Takže mi říkají militarista, jako jo. Myslej si o mě, že mám rád válku. Myslej si o mě, že mě to strašně baví. Myslej si o mě, že moje pyžamo je z maskáčů prostě. Jako. Myslej si, že když chytnu samopal, že mám erekci a když jsem dětřen, tak mám ejakulaci. Jako.
jsou všechno jaký škatulky, jo. Pro mě jako ty lidi jsou naprostý božáci, jo. Protože pro mě, že jakoby ta služba v armádě je právě o tom vlastnictví, jako jo. A vůbec se to nestudím a málo kdy o tom, jako, no s těma lidma o tom vůbec nemluvím, jako jo. Protože rád používám takovou tu větu z toho vlastní americký parodie, nevím, jak se to jmenovalo, ale je tam Martin Sheen. Je to jako volecích, jako jo, žávý výstřely. A když on tam říká, tý mělence říká, víš, já jsem vždycky chtěl být vojákem, zabíjet lidi a tak, jako házet bomby, zabíjet lidi, takže když jako někde potkám nějakého blba, když se mě zeptá, proč jsem v armádě, a když jsem přesně to věděl, říkám, že já jsem to vždycky psal, jako zabíjet lidi a házet. A on je spokojený, že já mu dám to razítko, a on si mu vždycky stejně, hele, stejně ten on nám myslí, stejně se mě myslí, že jsem blbec, tak mu tomu razítku, jako já, jako pravá všeho, jako potačím něco vysvětlo. Ten pravý důvod je opravdu to vlastenství, jako by, kdy já, a teď se přesně dostávám k tomu, o čem jsem mluvil. To vlastenství není o tom, že já jenom pevně vnímám jakousi zeměpisnou strukturu České republiky. Jo. O tom to není. Jo. Ale já vnímám jakoby strukturu té kultury a těch hodnot, ve který tahle republika buď je jako vyjadřuje, nebo její součástí. Jo. A pro mě jsou to jako nějakým zcela zásadním způsobem prostě právo existovat, právo si myslet, co chci, právo se oblíkat, jak chci, právo tvořit, jak chci. Jako jo. A pokud, jako, řekněme, tahle civilizace, která už ztrácí schopnost tyhle výdobytky bránit, jako jo, je furt to ještě nějakým způsobem schopná. Jako jo. Pokud někde na světě existují lidi, jako jsou islamisti, neříkám muslimové, ale islamisti, aby jsme s tím dobře rozuměli. Lidi, kteří otevřeně říkají, že my všichni jsme hříšníci, že pijeme alkohol, že nás musí všichni zabít. Všichni nás chtějí zabít. Jako. Lidi, kteří říkají, že nemá, že Židi nemají právo na život, aby jste už asi pochopili, že mám židovský původ. Jako. Tak jako, je to pro mě velmi jednoduché. Jako, jo. Tohle je pro mě vlastnictví. Proto já sloužím v armádě. Tím já jdem, byť jsem jako starý, že mi je třeba 50, tak já tím demonstruju svoje odhodlání to bránit a svoje vědomí o těch hodnotách, které chci bránit. Tohle je můj jako důvod, proč sloužím v armádě. To je důvod, proč chodím na cvičení. I když se jenom modlím, a věřte tomu, se modlím, aby se to nestalo. Tak já bych chtěla teď, protože jsem mluvil o těch umělcích a o intelektuálech, že v dnešní době mi dává prostor, aby se nějakým způsobem zapojovali do dění. Ale mě by zajímalo, jestli si taky nemyslíte, že je to trochu naopak, že neumí odpovědět na problémy dnešní doby. Jasně, to je jako určitě. To je to, co jsem říkal před chvilkou, hrupa líc, jo. Prostě, jako, jasně, že jo. Jako, co, ale zase znovu, jako, co je dřív, co jako slepice nebo vejce, to je prostě, já nevím, jo, jako mnoho lidí říká, my nám kulturu nebude dávat tolik peněz, protože ani sami umělci nevědí, jak oslovit lidi. Tím, jak to nevědí, jak je oslovit, tak my nic nedáme, jako, že, protože na to nemají. A tak dále, jo. Ale jako, je to podle mě stejně jako ze vzdělání. Jako pokud já prostě mám před sebou jako třídu 30 jako opravdu tupců a pokud do nich nebudu investovat, jako aby se něco naučili, tak zůstanu tupcema. Jako jo. Pokud budu investovat do 30 tupců, tak mám aspoň trošku naději, že ze 30 tupců se dostane 5 na střední školu a potom jeden na vysokou. Jako jo. To je jako princip, jenom prostě společnost, která nepodporuje svoji kulturu jako a něco to stojí a možná stejně tak, jako se ty peníze, řekněme, opravdu prošvinou a ztratě a na spoustu věcí. Já mám velmi kritický názor třeba na výtvarný umění, protože věřte tomu, já jsem opravdu obrovský odpůrce konceptualismu. Já těm věcem nerozumím, jo. Jako říkám si, to bych taky mohl být výtvarný umělec, taky mi rošlapat zářivky a polité barvou, jo, prostě. A potom o nich jako mluvit, jo. Nechápu, jak cenu Chalupeckého vyhraje člověk, který nakladně šlohne prostě železný ingot a přiveze ho do Prahy, jako nevím, jo, nevím. Nevím, co na tom za umění, jako jo, opravdu netuším, jo. Nevím, proč na Bienále, prostě na mezinárodním fóru dostane prostě cenu chlap, který jedin, co udělá, že strčí foták do pračky a nechá ho cvakat, jako jo. To prostě já to nesnáším, jo. Není to pro mě, není to vyprázdněný, impotentní a tak dále. Ale vedle to existuje strašná spousta umělců, který opravdu umějí sochařit a umějí malovat. A ty nejsou moc bohužel vidět, že doba znovu, jak jsme o ní mluvili, je taková povrchní a jde jim o ty jako nějaký kalhotky, teda ve sporáku nebo něco, jo, prostě, a na jeho pravou malbu. Ale nicméně prostě se do ní musí, stejně jako do vzdělání, investovat a počítat s nějakýma ztrátama.
Myslím, že někdo začít může. A kultura bez peněz prostě nemůže jako vznikat, nebo vzniká, ale je samozřejmě neuvěřitelně lokální svým způsobem a nemůže se ani prosadit, ani jakoby v tom prostoru, kterým existuje, a už vůbec ne, nekomu, jakoby mezinárodně, jo. Je to složitá otázka. No. Co se teda naplnilo, my vždycky každého toho našeho hosta se na závěr ptáme, pokud toho názvu, toho našeho cyklu Skautská vize. Co bys popřál skautům do vašich 10 let? Jaký by měl být skautům? Já bych jim, to je jednoduchý, protože já jsem na to nedávno odpovídal na nějaký ankety. Moc za tím rozmyšlení. Já se lehce se budu opakovat a úplně se odpovědnu dobře, protože jsem si s ním dával práci, abych tam vyjádřil celkem přesně, jak to myslím. Já jsem tam napsal o tom smyslu, že přeju skautingu právě to, aby si zachoval, na čem vždycky vyrůstal, ty svý kořeny. Přál jsem, aby si zachoval romantiku, ten nejdůležitější, jako romantický přístup k životu a ten konsekventně se odvíjí k tomu, o čem všem jsem mluvil. Přál jsem mu, aby si zachoval celou svou historii a nezapomněl na to, co se dělo. Nezapomněl na svý zakladatele, nezapomněl ani na svoji síka, teď nemluvím jenom o tom, co se dělo. Aby byl hrdý na svou historii, napsal jsem tam, že skautingu přeju, aby se z něj nestala masová organizace. Skaut by neměl přijímat členy jen tak, jako myslím si, že by měli procházet těma zkouškama a myslím si, že by to měla být, a teď hodně v dobrém slova smyslu, řekněme výběrová organizace, jako jo, aby se to opravdu lidi zasloužili. Protože zase bohužel to psychologicky funguje tak, že když dostanete něco zadarmo, tak si to prostě nevážíte. Takhle to funguje. Takže si myslím, že by to měla být výběrová organizace. A myslím, že to poslední je, aby jako ty moderní technologie až tak jako nenabouhaly. Jako já bych se dočkal, jako, že bych šel někam na udělou škůřku a všichni budou hrát jako na Nintendo něco. Jako jo. To si myslím, že to bylo jako konec. Tak asi tak. Vozíko, myslím, že to byl pirát. Teda Vávro a půjdete ještě víc tleskat. Moc děkuji, že jsi přišel, kde mám takový dárek. Výpero, je tady skautský stůletý, jak budou sem. Ano. Ale na mém prosbě si psal tady nepodepsal jen takový plagát, a myslím pak nějak naložíme, třeba nějaký soudí, nebo tak. Jasně. A potom to pero, jak to... A to je tvoje, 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 tady prohlašuju, že ho nekrade. A všem moc děkuji, že jste dneska přišli, že jste tady byli skvělý publikum. Věřím, že přijdete i příště. Moc děkuji všem, kdo se na dnešním večeru podíleli, ať už je to Terka, která to všechno zařizuje, nebo Vojta, který to dneska pro nás natáčel. Všechny sestři z těch večerů minulých ze Skautský vize najdete na našem YouTube kanále. Všechno projektu Skautský století je na skautskýstoletí.cz. Kdybyste nám chtěli napsat, tak nám napište na skautskýstoletí@scout.cz. Děkujeme, že jste přišli, nějaký další díly nás určitě čekají.